OK, nový buffer. Odběra like. EA, počkat, čet, já vím jak na EA, dívejte. Tak to zase EA, budou nervy, FIFA? Když mě napojíš do hry, koupím si balíček. Ano, dám peníze do tvojí hry EA, pokud... Co to je? To nevím. Já si to musím vygooglit. Ed Agrelus, když se daří, tak se daří. Nic se nestalo, už mám doma nový auto 2018 facelift. Ukaž, co se stalo. Brr, tak to si děláš prdel, to seš ty, jo. Unové vsi pod pleší na... Já to ochladím. Slyšíš? Čáďa. Jo, mori. Já mám ban, ale jsem furt ve hře. To Grandad roleplay. Víš co, slina na funce. To jsem hrál já, ne? Tak. Ležím na gauči a prostě nějak si to neuvědomím, prostě už tam ležím prostě nějakou dobu, třeba půl dne, že jo? A nějak jsem si neuvědomil, že mám tu sračku, tak jsem si prostě prdnul. A postral jsem se, vole. Právě inteligentní lidi vědí, že mají sračku, že nemají prdět, víš. Okej. Mohli nastoliť komunikáciu s týmto démonom. Dostávam signál, že musíme povedať haf haf, príď. Haf haf, príď. Tak, a ešte dvakrát. Haf haf, haf, haf. Príď. Príď. A ešte raz. Haf haf, príď. Výborně. Když jsme u toho, tak já si otevřu svoji citronovou limonádu. Uj. Počkej, co? Proč tam je Petr tajnej, kurva? Svoji citronovou limonádu. Už to je Patrik. Pojď si dát citronovou. Šéfko, ty keď si z donútra, tak musíš mať niečo ako normálne. Tomu toho Spider-Mana bych si zahral, to na PS5. V tom případě děkuji, to 69. Aha, co jsem teď udělal, já. Julie, Julie. Líbezná si, jak když nablije na tvůje. Julie, když patřil jsem tvou tvář, tak musel jsem samým štěstím jít v Yellow Jacku srát. Julie, Julie, slez dolů. Nedělej Dášu. Julie, pojď dolů. Fotrovi nic neříkej. 12 už ti bylo, takových žen jako ty, milion mi bylo zaslíbeno, pojď dolů ty švině, hodím tě na koně a podvezu si tě a dám ti za uši, o Julie. Atrej, Atrej, jsi naučil to přelízat, kámo, chápeš? Atrej. Pánský kostým, hrbatý žebrák. Ty piče, to co je za držku? Je to můj táta? Jsem to já? Jak pak se má bůh her? Nevím, zeptej se Hrdina, já myslím, že ještě ale nestreamuje. Ty vole, myslíš, že někdy někdo při porodu provozoval sex? Jakože typka rodila a on jí to třeba strčil do pusy. Si půjdu sníst všechno, aby Láďa mohl říct... To je strašná chálka tady tohle, jestli to je to, co si myslím. Ne, Láďa!
jako rozoupalo k tomu. A stejně pořád jako ještě nefunguje, nejsou tam, chybí tam, že jo. Piče, jak se to hodí. Oh, sorry. Sorry, I thought you have gun. I think you need a bandage and a blood transplantation. Yeah. So go on this bed, lie, and I will bandage and give you blood transplantation. It's okay? Yeah. Nice Englander. Okay. Ordinačné hodiny skončili. Mu jako vzal krev, nebo co se stalo? Tak to třeba já vůbec... Já chci omáčku. Já, moment, já si musím na chvíli vypnout asi webku. Ta pizza vůbec nevypadá jako chálka třeba do piči. Kdo volal opatku sanitovi, ty vole? To je jako reálně ta opravdová otázka. Yes! Do prdele, ty vole! Kurva! Kurva! Ty kokot, jak jsem se zlákol, čo ti jebe? Dole, pod tebou. Nie, pod tebou, priamo vonku. Co je, pičo? Je krysa? Kokot, že? Kapitě. To byla ještěrka, jebe ti. Hej, ten fejt se mi nelubí, já jsem kdysi mal ten nožík. Co za kalach? Zlatý. To tak 2K, ne? Ty kokot! Čo ti jebe? To čo je ty kokot? Pusti ma ďalej. Počkaj, to nepredávame. Nám sa nebojí ten jebek, keď vyjde ste. Čo je kokot? Na spiču! Kokot! To bude, že si pušoval. Tebe rytmus. Ale prečo si remzal? Ako prečo pušuješ kokot? Prečo si remzal? Kevin, kukni na toho kokota, jak vyzerá! Pozri, jaké má ruky! Čo ti to je? Co je do piče?